Jestli je tvůj nejoblíbenější youtuber Bouchal, tak končíš. Hahaha. Jestli je tvůj nejoblíbenější youtuber Riderko, tak s Bohem a hodně štěstí příště. Jestli je tvůj oblíbený youtuber Fizi, tak končíš. Jestli je tvůj oblíbený youtuber Tary, tak zkus dát like se zavřenýma očima. Jestli je tvůj oblíbený youtuber Seriakary, tak končíš. Jestli je tvůj oblíbený youtuber Vítek, tak končíš. Jestli je tvůj oblíbený youtuber Atak, tak končíš. Jestli je tvůj oblíbený youtuber Dodo, tak končíš. A teďka poslední, teďka tě určitě nechytám. Jestli je tvůj nejoblíbenější youtuber Horis, tak končíš. Dobrý den, dámy a pánové, u tohoto videa. Já se snažím nazbírat bronzy, abych teďka mohl obestavit postel. Musím jich mít 32 na to. Dobře, teammate už staví most. Dobře. Tak jdeme koupit bronzy. Jdeme koupit ten... Tak a jdeme obestavit postel. Už ji máme. Teďka bych šel na střed. Já si koupím bloky, to je nejlepší věc na Bedwars snad. A asi vlnu si koupím. Co to děláš? Co děláš furt? No nic. Teammate